mě nikdy nebude George Formby. Ani Pete Seeger, to dobře vím. Ale i kdyby třeba do mě hrom byl, tak já svý banjo z ruky nepustím. Za všechny vaše deluxy a kombi bych nevyměnil tohle srdcervoucí S. Ne, ze mě nikdy nebude George Formby. A jestli Seeger, tak jedině s malým S.